Těžký zápas psychicky pro nás, protože jsme samozřejmě poslední dobou prohráli dost zápasů, takže pro nás to bylo těžký. Přijeli jsme bojovat a chtěli jsme samozřejmě vyhrát. Dostali, přestože ten úvod nebyl špatný z naší strany, měli jsme ten pohyb, co jsme chtěli, tak problém jsme si udělali, že hnedka z první velké chyby samostatný nájezd 1-0 a pak ještě soupeř tam měl šance. Bylo pro nás štěstí, že tam jsme neinkasovali na 2-0. Pak jsme se z toho nějak vyhrabali z těch problémů po dvou třetinách 3-2 a potom ta třetí třetina zase. No. My jsme chtěli hrát aktivně, chtěli jsme hrát na kotouči, ale začali jsme dvouma vyloučením a zase nás to dostalo do pasivity a tím pádem domácí asi zaslouženě vyrovnali. Ta remíza se dá říct, že tím pádem spravedlivá. Jsem hrozně rád, že jsme rozhodli v tom prodloužení hned a odvážíme vítězství, protože věřím, že nám to pomůže po té psychické stránce teďka. Tak já souhlasím s tím, co říkal Miloš. Tam mi za stavu 1-0. Si myslím, že jsme měli dost šancí na to odskočit na 2-0, ale tam jsme udělali hloupou chybu. 1-1, hned na to dvě zbytečné vyloučení a tam si myslím, že jsme trošku ten rytmus ztratili a po druhé třetiny to byl vyrovnaný zápas, šance na obou dvou stranách a Plzeň využila o jednu víc, proto vyhrála.